Mami, půjdeš se mnou dělat úkoly? Jebeti, já mám v neděli ráno dělat úkoly, já se mám v neděli ráno učit. Dobrý. Ne, fakt ne, vypadni, to ne, fakt ne. Mami, jsem doma. Ježiš, ahoj, jak jsi měla ve škole? Dobře, jenom tu teďka ještě sklidně to prádlo, protože jsem ho včera nesklidila. Ale to nevadí, nemusíš ho dělat, já ho udělám, úkoly děláme spolu, hlavně si teď dej nohy nahoru, odpočin si a jdi si hrát, ať jsi připravena na zítřek, jo? Tak jo! Juhu! Mami, už jsem doma. Dobře, běž dělat úkoly. Ok. Vlastně, no to úplně jedno. Mami, jsem doma. Co máme k jídlu? Tak jsi ještě jídlo? Ty jsi ani neudělala žádné věci, co jsem ti včera říkala! Já jsem musela vydírat, vysávat, uklízet ty pokoj, udělat prádlo! Všechno furt musím dělat! Tak co si jako myslíš? Už má 2 minuty zpoždění, no to mě zajímá, jak mi to vysvětlí. Chodit pozdě, to já za mýho mládí jsem chodila vždycky úplně na minutu, přesně. Ježiši, máš 2 minuty zpoždění, víš, jak jsem se o tebe bála? Fakt, chuť vždycky na včas, jo? Já to nemám ráda. Kam jdeš? Fakt jako. Hele, víš co, mám úplně geniální plány na odpoledne. Půjdeme do 5hvězdičkového akvaparku. A potom pojedeme na takovou tu horskou dráhu a půjdeme na pouť. Aaaa, to je super! Prosím tě, Veročko, pojď sem. Co je? Můžeš uvařit večeři? Mě strašně bolí hlava. Jo, dobře. Pane bože, už zas po mně něco chce a nemůžu mít chvilku klidu. Ježiš, já jsem tak hezká, ale ta mikina je taková uplá na mě. Ale jakože hodně uplá. Vypadá divně. Ahoj, nepřipadá ti, že ta mikina je taková uplá? Ne, je v pohodě. A ty kotníky, ty ponožky mi dělají strašně tlustý kotníky šíleně. Ne,